to, Dane, toč to. Dělej, Dane, toč to. Dělej, Dane! Natoč to. Droga krokodýl. Točíš to. Počkej ještě, ne. To je čůrák. Hej, brácho. Kokot. Shodil telefon, vole. Tady máš čelenku. Co to je za... Ty děláš prdel, vole. Co to je za pičovinu? Co to je? To je kokot za mrdanej svět. Co to je? Co to žunda? Co to je? To je kůň. Co to je? Chceš banky? Ale ulič. Otáčíš ještě. Dáváme! Co to je? Co to je? Dáme ženty! Já! Pojď na druhým! Co to je? Ne, ty vole, co to je? Takový alien. Alien. Vymítačí, to je kokot. Co je píč? Pánové, co je, vole? Už jsme jaký jsou. Čaudy, vole. Nemám Nevím, ty vole. Jsi spobalil, nebo co? Nemám čenku. No to mě zajímalo. Na zemi máš sedlo. Dávaj. To si děláš prdel, Tak ne? na sračky jsem v životě. Tak na sračky jsem v životě nikoho neviděl. To si děláš... Plavem. A to není, že by byl na sračky. On je prostě čůráč. On je prostě Sedlem. On je prostě čůráč. Hej, jdem do Zanzu, sedlo, jdem do Zanzu. Ten se to další, vole. Jdem do Zanzu, Britko. Den, bude prdel. Ten světová další. Pojď, Dane. Jdem světovat další. Ví tu seču, vole, nebo dělej seču. To si děláš prdel, ne? Hej! Vítám do party! Don't stop the party! To je čůrák, to je kokot. Takhle jsem v životě nikoho neviděl skárovaný. Jdem! Kokoti, jdem pařit. Hej, my nemáme zboží.